Palmy Paci se k vám vrací a Ozák, Ivuška a všichni další taky. Seriál Comeback hlásí comeback a dneska se podíváme na všechno, co zatím víme. Přeji pěkný den se Sure Studios, já jsem Adirus a comeback je jednou z ikon české televizní zábavy. Jedná se o univerzálně oblíbený seriál? Ne, ale podle mě jde o jeden z nejvíc ikonických sitcomů, který tady kdy vznikly. Pro mě se jedná o jeden z mála českých seriálů, na který se nekoukám ironicky a doopravdy na něm dokážu ocenit spoustu věcí. Jedná se podle mě o nejlepší českou adaptaci amerického sitcomu a to jak po obsahový, tak hlavně po formální stránce. Vznik comebacku je na Česku unikátní v tom, že Nova předtím zorganizovala takový brainstormingový workshop, kterého se zúčastnili čeští scénáristé, herci a vlastně všichni, kteří by do produkce mohli dodat jakoukoliv hodnotu. Školil je John Warhouse, americký spisovatel a hlavně televizní scénarista, který psal některé epizody, například Head of the Class nebo Ženatý se závazky. Jednoduše kapacita, která v oboru sitcomu ví co a jak. A to bylo podle mě na výsledku vidět opravdu hodně, jelikož pokud má někdo v Česku skutečný know-how, jak točit sitcom, tak to jsou právě autoři comebacku. Podle mě se trefili do černého i tématem seriálu, který skvěle kombinuje americký rodinný sitcom a české prostředí. Tím myslím, že postavy jsou po americku osobnostně hodně vyhraněné. Comeback se nesnaží o nějaké uvěřitelné postavy, na čemž české seriály velice často trpí. Cílem jsou absurdní a těžko uvěřitelné situace, ovšem ve velice familiárním prostředí Česka. Vlastní obsah, příběhy a různé motivy, ale hlavně humor jsou podle mě na český seriál skutečně nadprůměrné. V kontextu toho, že tohle byl vlastně první pokus o to seriózně udělat americký sitcom v Česku, se to podle mě povedlo opravdu maximálně. Samozřejmě to všechno taky stálo hodně peněz. To byla původně překážka pro to s tím vůbec začít a taky to bylo na konci to, co comeback v roce 2012 zabilo. Formát monetizace televize Nova jednoduše ukázal, že je výhodnější pořád dokola pouštět staré comebacky, než natáčet nové. To se ale mění. Martin Dejdar, herec Ozáka, totiž v létě potvrdil, že pokračování comebacku je blíž, než se zdá. Obsazení je původní a dokonce již napsáno 16 dílů. Dejdar říkal, že se původně mělo točit v říjnu, což ale z jemu neznámých důvodů padlo a natáčení comebacku se posunulo o rok. Je zajímavé, jakým způsobem je nový comeback propagován. Oficiálně nevyšla žádná zpráva, natož upoutávka nebo cokoliv takového. Pochopitelně, když ještě není natočena žádná scéna, tak samozřejmě nemůže vyjít trailer nebo tak, ale Nova zatím nevydala žádné stanovisko. Jediné, co zatím máme, je zjevný gerila marketing, kdy nový comeback je pokoutně propagován pomocí nejvýraznější postavy seriálu Ozáka. Podle mě bude nová série marketingově hodně stát na virálech a referencích, především ve stylu co všechno ten Ozák dělá. O čemž mluví i aktivita na oficiálním Ozákově Instagramovém profilu. Upřímně nevím, jestli se jedná víc o propagaci comebacku nebo zda Martin Dejdar nevyužívá svou nejslavnější IP k propagaci svých vlastních podnikatelských aktivit, ale pravděpodobně půjde o kombinaci obojího. Ozák má vlastní e-shop, točí se pivo Husťan a v sobotu 11.11. se otvírá skutečný hudební obchod u dvou akordů z comebacku. Osobně jsem na to hodně zvědavý, rád uvidím, jak se za víc jak 10 let posunula produkce a právě to know-how tvorby sitcomu. Můj vztah ke comebacku je takový, že si to určitě moc rád pustím, avšak se vlastně ani nebojím toho, že se to třeba nepovede. Jsem zvědavý, jestli to vezmou jako přímé navázání nebo jestli tam bude nějaký časový skok v příběhu, protože já si tak nějak nedokážu představit skoro 40tníka Matouše Rumla, jak hraje puberťáka Lexu. Každopádně, co si o tom myslíte vy? Jaký je váš názor na comeback? A těšíte se na nový díly? Napište mi to do komentářů. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj, Kapsaran 42, Olaf Katten a Totally Random Human, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné je nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.